No, já se jdem na dráze. Na bobové dráze v Tošovici. Hej, máš to zapasené? Co? Jo, mám to zapasené. Já mám pevný. Já jsem to bílá. Česko, léto 2013, jsme v Mikínách. Ty vole, musíš bez brzdit, hej. Jo. Památka, nebo Jsi zapasená? hej, ty jo, já jsem mi hej, to rovná, dobře. To je jeden kurva. Myslíš, mamka, hej. Budem ukazovat té mamce úplně, hej. To video. Volantek. Jsi na to poprvé? No tak teď už po třetí. To asi nejde vidět, že? Výhled. Pak to musíš fakt brzdit. Doufám, že mi nespadne kamera, doufám, že tohle není poslední video. Volej. Kdybych třeba si zapadl ten pás blbě, hej. Vole. Nebo kdyby jsme vylečili. Takhle to tam neřeli. My jsme tu byli mrtvé, ne? Kdyby aj viděli, jak umíráme. Už to jde, už to jde. To spíš točej. Jo? Ne, ale jak na tom YouTube, ne? Ty to musíš brzdit, hej. Já si zakončím tady, hej. To už zase to, hej. Jo, no, to dokončaj, to je. Co to nama? Jde vidět ani. To jede. Jdeme. Už mi to nespadne. Jak to baba jde? Je to normálně taky chlap. Ale dětskem to super Joj, pomalu. dětskem, no, to je dobré, no. Teď taky také bomby, ne? Jako první narazila se pijela to. Teď to bude výhled krásný. Ty brdě, už to bude, hej. Teď to fakt musíš brzdit. To jede. To jsi už brzdila, jo? Wow. Hej, ty chlap, že nehej. Tak normálně brzdí, já to brzdím jako, ale ať... To je krásný. Že ne, kurva. Fakt? Jo, nepočkej, brzdí nejradši. Čo? Není za náma, on je pedáleko. Mám natočit nás? Jo. Jo, do prdele! Jaj, co to je? Zrovna teď. Jsi aj prdel, ne? Co? Taká zacpa. Zrovna teď, hej. Jsi aj prdel, ne? Ty bacha, jdem. Oh, ne, no ne, prosím, ne, prosím, ne. Já nechci to na naši. Aha, no vidíš. Ty vole. Čo? Tam brzdím. To vylečíme. A to se neumíme sám. Prý jak se to zapasuje. To prdele, ne, jde si, hej. Hej, kamo. Hej, to prdele, to nás nadasí, hej. Hej, co bylo, hej? Já nevím, hej. Hej, bacha, se z toho nadasíme, hej. Hej, to nás nadasí, tak. Hej, on už je v nás, hej. Už je v nás. Au. Au, ty to bude bomba, hej. To bude bomba. Tak co? Co půjdu na to nadasil? Jedeme. Aha. Tak na autíčko, hej. Už? Ještě? Už pojď, no. Tak jo, no.